Pojď. Dobře. Pojď. A dlouhý tempa, pojď, to je ono, pojď. Nezapomeň na poslední. Pojď. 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 A položí do toho boxu, jo? Položí. Pojď. A položí. A výborný, jdeme Hadisa. Hadisa, pojď. Pojď. To je ono, pojď. Pojď. To je ono, pojď. Půlka, pojď. Pojď. Jdeme, pojď. Pět, čtyři. Pojď. Tři, dva, metr. Jedna, tam dáš. Pojď. Tak, pojďeme. Dobře, pojď. Dolů. Pojď. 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 10. Pojď. Pojď. Zaber, pojď.